probíhala jako všude jde. Měli jsme tréninkové jednotky, většinou dvoufázový. Sehráli jsme tam dva přípravné zápasy, teda jakoby jeden, ten jeden bych nepočítal. Tak já osobně bych radši hrál zápasy, protože bylo celkom relativně dobré počasí doteraz. Teraz už začne zima, takže to bude horší, ale byla pauza, tak snažili jsme se aj trochu potrénovat a dobře se připravit na těch zůstávající zápasy. To relativně dlouhý, vlastně ty pauzy jsou jinak týden, maximálně týden a půl, to bylo skoro jednou tolik, takže jsme potrénovali relativně hodně, volna ani tolik nebylo, takže potrénovat jsme potřebovali, takže jsme hodně času trávili tady. Myslím si, že nám pomohlo, odpočinuli jsme se, jak říkáte, po psychické stránce, zapracovali jsme na nedostacích a už se připravujeme na zápas v Plzni. No, tak tréninky, byl tam i přípravný zápas v Trutnově z divizí a od tohto týždňa jsme se vlastně už připravovali na ten sobotný zápas v Plzni. Já si myslím, že jsme to uvítat i museli, protože přišel nový trenér a spoustu věcí se nasvědčuje nových a jiných, takže těch tréninků bylo hodně a dost tréninků na to, aby jsme pochopili, co trenér po nás chce a díky tomu si myslím, že jsme uvítali, takže ta pauza byla. Víme, že se tam dá hrát, jedeme sice na půdu mistra, ale je to zápas jako každý jiný a když se nám tam podařilo vyhrát minule i v 10 lidech, tak si myslím, že by se to mohlo povíst teď. Já pevně věřím, že ano. Myslím si, že tě zápasy předcházející mali takovou stoupající tendenci, tak doufám, že se ten náš výkon zlepšoval, že to bude ještě lepší i v sobotu. Těšíme se, protože už minulý rok vlastně na jaře se nám tam podařilo vyhrát, nikdo to od nás nečekal a myslím si, že dneska nebo vlastně v sobotu to od nás nečeká už vůbec nikdo, když by se nám to podařilo, by to bylo super. Když jsme tam hráli o jedného mení, ale možno, že to může být takým návodom na ten sobotný zápas, že ako sa prezentovať v tej hre a dúfajme, že se nám podarí uhrať podobne dobrý výsledok.